No máte pěkný koně. Teď jsem se na něj díval. My jsme potřebovali dobrý koně. Teď jde na tom koni moc dobře. Přijde k tomu, jak to vychází, jak to odpálí, když ne, tak si to vyřeší, ale už to není takový pozornění jako dobrý, už by potřeboval dneska lepší tempo, už je takovej dopředu jí co jde, myslím si, že je to dneska lepší už než minule, bylo to je to fajn. Míša dneska trénuje s GoSkaterem, který by se měl pokusit absolvovat kvalifikaci do 23. května, tak když počkáte, jak dopadne GoSkater, tak pak si uděláte obrázek, jak na tom je. Tady se toč už tam k němu. Dobrý teda, ne? Tak jo. Šikovné. Ještě jsem tam měl, ještě by polepšil s ním. Dobrý, fakt dobrý. Já myslím, že na to by mohl běhat. Něco skočit zelenýho. Já myslím, že je v pořádku ten kůň. Jinak teda, tak to jsem překvapený. Skákání oproti minulé úplně to bylo